Čertisko, nezlob se. Říkali jsme, že má být v klidu. Tak a do kouta. Matyáš Kubíček. Jo, ten jde se mnou. A Markétka Kubíčková. Já jim to vezmu sem do pytla. Tak pojď, jdeme za Mikulášem. Tak se uvidíme příští rok. Mějte ahoj, se děti. Ahoj. Ahoj, ahoj. A doufám, že budete hodné celý rok. Ahoj, děti.